Festival Podluží v písni a tanci letos slaví 70 let. Obec Tvrdonice nachystala opravdu nádherný program a tak se pojďme podívat s paní Zdenou Šlichtovou, co se tady všechny 3 dny dělo. Na tento víkend jsme připravili 70. ročník národopisných slavností Podluží v písni a tanci. Nenechte se zmýlit, oni ty první slavnosti se konaly v roce 1946, potom jsme měli pauzu, než se dostavěla tady ta slovácká chalupa a od roku 54-56 potom pokračují slavnosti pořád dál. Když si to spočítáte, vyjde vám 70. V pátek jsme měli přehlídku dechových hudeb, ale to je takový název pro celý den nějakých akcí, protože my už několik let začínáme slavnosti výchovným koncertem pro žáky naší základky. Vždycky se jim snažíme nějaký hostující soubor tam dětem představit a letos to byl soubor písní a tanců z Legnice, z Polské, takže měli děti koncert. Potom byl tady už na večer v areálu koncert mládežnické dechové hudby, cymbálová muzika Grajcár a její hosté. Dechových hudeb se představili Šardičanka, Krásinka, Túfaranka a Dunajská kapela. Vystoupení jedné ze současných významných cymbálových muzik Grajcár navodilo v areálu skvělou atmosféru. Co pro vás znamenají slavnosti Podluží tady v Tvrdonici? Tvrdonice to je tady taková meka Podluží, takže je to tady v podstatě ten kořen toho folkloru a těšíme se sem, dlouho jsme tady nehráli, takže si to tady určitě dneska užijeme. Grajcary si zaspívali jejich hosté Jan Oleksa, Štěpánka Pavlušová a Jožka Severy nejmladší. Těším se, je to taky pro mě premiéra z cymbálovku, poněvadž s Grajcarama, s Martinem jsem zkrátka ještě nespíval, no, tak uvidíme, jak nám to půjde. Ani v letošním roce se slavnostem nevyhnul déšť, a to docela vydatný jak v sobotu, tak i v neděli. Naštěstí alespoň sobotním vystoupením dětských souborů se déšť vyhnul. Jak celý sobotní program začal? Začalo to koncertem, opět mládežnické dechové hudby ze základní umělecké školy z Podivína a z Rakvic na náměstí a stejná kapela potom doprovodila průvod dětských souborů sem do areálu, kde probíhala přehlídka těch dětských souborů. Bylo jich tady celkem 7. Zkusíme znovu vyjmenovat ty soubory. Byly to děti z naší mateřinky, děti z domácí Poměnky, Jatelinka z Moravské, Voděnka z Podivína, děti z Bratislavy, z Podobenky, z Vajnor. Měli jsme tady opět slovenský soubor, měli jsme tady Břeclavánek a představili se nám tady vítězové dětské pěvecké soutěže s cymbálovou muzikou Oldřicha Kurečky.
Pozvali jste i nějaké hosty zdaleka, aby se ukázal třeba i jiný folklor? My jsme festival, který zve ty hosty, někteří nám to vyčítají, některým se to líbí, ale ať si každý vybere, co chce. My máme desetiletí tady trvají přátelské družební vztahy mezi Tvoronským slováckým krůžkem a chodským souborem Rákov. Při žádné větší příležitosti nesmíme chybět, vzájemně se navštěvujeme, takže samozřejmě na 70. výročí chodský soubor z Mrákova ve Tvořicích už jsme viděli jejich krátké vystoupení včera večer, to byla jenom taková krátká zdravice a svůj další program měli dneska odpoledne právě po tom dětském programu. Takový ten základní program, a to jsou soutěže ve zpěvu a v tanci, probíhají právě teď. Takže jaké soutěže všechny probíhají? Napřed máme soutěže ve zpěvu, kde vypisujeme kategorie sóla ženy a muži, dueta ženy a muži, dueta smíšená. A letos jsme měli i jedno trio, ale to bývá taková perlička spíš. Všichni se samozřejmě těší na soutěže Ostárka Podluží. Budou to soutěže v tancích hošie, vrtěná a královská kategorie verbuňk samozřejmě. Máme přihlášeno asi 9 soutěžících Ostárka Podluží, asi o 3 víc je to ještě do soutěže ve verbuňku, protože je potřeba zmínit, že porota tady vybere soutěžící do strážnické soutěže, takže ten, kdo se umístí ve Tvořicích, tak má zajištěný postup do strážnice. Ale myslím si, že to nic neubírá na hodnotě naší soutěže, protože kdo chce být stárkem Podluží, tak samozřejmě musí umět verbovat, ale aj ta vrtěná, aj ty hošie mají úplně stejnou váhu. Pojď muzikanti, ubratí! Představí se nám nejen soutěžící v těch našich kategoriích, ale i mladí chlapci, kteří vyhráli v žákovských kategoriích, vždycky je zveme jako hosty. Máme tady letos pozvaný folklorní kružek Pohárek Stynca, protože ten má tento rok 20. výročí trvání. Sice nevím, kdy nás doženou se slavnostěma, ale určitě mají co ukázat. A protože je to výročí, tak jsme se zvali vítěze stárkovské soutěže a mělo by jich tady být přes 30 dneska. Takže to si myslím, že bude druhý takový vrchol těch slavností, protože setkání těch chlapů, co chceme víc. Určitě tvoronské slavnosti nikdy nebyly, nejsou a já doufám, že ani nebudou. Jenom o tom dění na jevišti, ale my ten program koncipujeme tak, že vlastně ty účinkující z jednoho programu se stávají diváky nebo i spoluaktéry dalších programů. Jsou tady mnozí účinkující, kteří účinkují ve více programech, ve více programových číslech. Tvoronice chceme, aby byly místem setkávání, pohody, dobré nálady, takže cymbálky, které doprovázejí soutěže nebo programy, což je letos Olina, Břeclaván, Slovácko, cymbálová muzika Jožky Severina se dala letos dohromady, když je to výročí. Budou hrát tady různě po areálu, bude vyhrávat dechová hudba Sokolka, pro všechny zájemce je otevřený zahrádkářský sklep, je výstava na Slovácké chalupě, dětský dvůr pro děti, taneční škola, takže si myslíme, že je zábava pro všechny generace a určitě neskončí mimo těch malých dětí vyhlášením Stárka Podluží na konci programu.
Nedělní program byl bohužel kvůli počasí zrušen, nicméně to nenarušilo kouzlo celých národopisných slavností. Slavnosti samozřejmě navštěvují i významné osobnosti. Záštitu převzal pan hejtman, pan Grolich jako za Jihomoravský kraj a máme tady poslance z parlamentu, pana Janulíka, paní poslankyni ze Senátu, paní Reichmanovou a poslankyni paní Janu Krutákovou, takže jsou to všichni místní rodáci z Podluží a já jsem rád, že každý rok nás navštěvují a podporují takové události kulturního významu tady na tom Podluží, takže já jsem za to velmi vděčný. My jsme rádi, že jsme ty pokračovatelé těch tradic, že už je to 70. ročník a držíme to pořád dál, když to někdy není jednoduché, ale vidíme to na těch dětech, že ty pokračovatelé jsou a já doufám, že minimálně do té 100 to pořád se udrží a vydrží a že to bude pořád pokračovat dál, protože když vidíme tu návštěvnost těch lidí, ty krásné kroje a ty zpěvy, tak já doufám, že to nemůže jakoby zahynout, že bychom to viděli už jenom jako muzejní kousky, takže určitě jsme rádi, že to pokračuje a minimálně z naší strany to chceme samozřejmě podporovat a udržovat dál, ty tradice přenášet, které nám byly dané vlastně darem a my je udržujeme a snažíme se posouvat dál. Stárkem Podluží se v letošním roce stal Marek Salaj a my moc gratulujeme, držíme všem pěstí ve strážnici a přejeme slavnostem neustálou přízeň všech milovníků folkloru.